Já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A mám tady Sharkbaita, u mě po další době samozřejmě, jo, mám opět staré vlasy. Pár lidí mi psalo, ať si dám se starý vlasy a tak trochu mi se líbí i tam ty, jo, ale teďka jsem střídala to. To jsem se ani nevšiml, že jsi si toto jo, zase. Já to teďka střídám, mezi třema vlasama to střídám, takže možná je zbytečný si pořizovat ty vlasy, co mám já. Takže asi tak, furt nevím, jako furt se rozhoduju, asi je to spíš jako takový to jenom o tom zvyku, abych si zvykla na nový vlasy, ale tak, co já vím, že jo, a oblečení jsem ještě teda nezměnila, na to nějak ještě nemám jako spíš čas něco vymyslet, abych měla něco jakoby na sobě, jestli chci šetičky, tričko, mikinku a tak. Šetičky. To by bylo fajn. Uvidíme. Venda dal tuhle loď, okej. Okay. Chci řídit, jo. No, Maki řídí, jak jinak. Máme tady, bohužel noc, což je jako blbý. A, už vylez. Jo. Se nás nebojí, se divím. Dobře. My jsme vyhráli. To byla rychlá práše, jo? Já jsem znamená řekl, že se nás nebojí, no. No, tak trošku asi bál, tak proto se připojil a odpojil, chápeme se. Jo. Mám 11%, což je celkem dost a čumte na to. U mě není zvyk mít tolik těch zubů. Teďka jsem úplně přemýšlela, jak se to jmenuje. Kolik máš? 756. Čujo, to je což je na mě fakt hodně, znáte mě, já to moc jako nezbírám. To je pravda. Takže tak, mám 13% a máme infekci, tak to asi nevyhrám. Nevadí, mohla být čark, to by se mi líbilo. Bych chtěla všechny nakažovat, nebo ne. Nakažovat, nakazit, tak to by se mi líbilo, bohužel. Nějaká Fatima. Fatima. Ano, Maki je tady, tak. A jako chceš loď? Něco, co je rychlý, aby se mohli utíkat. Nevím, že ta... Ne, kachnu, ne, prosím, to tam se vždycky převrátím. Tohle? Jo, tohle je dobrý. To je dostačující, a chci se opřít lidem. Bole mě záda. Až tak. A ano, a byla to důležitá informace, kterou jste prostě potřebovali. Takže tak. Vědět. Fatima. To je dobrý jméno, Fatima. Okej. Okay. Teď říká, ne! Prostě seš pomalej, no. Já chci taky někdy řídit. Tak příště řídíš, jo? Dobře. Všech cíl. Dobře. Venda má opět své AKčko, dobrý. Zatím nebyl, nebo zatím nikdo nebyl takový ten fakt dobrý žralok, chápeme se. Jo, a hlavně teďko noc, což nejsi na prd. Nemám ráda noc. Že by den? No jo. Jo, rozednívá se. Maki řekla, nemám ráda noc. A noc nebyla, jo, tamhle je žralok. Jo, vidím ho. Teda, to je první žralok. A noc nebyla. Zastav se, Maki. Já si stoupnu sem a můžem jet. Jo, bacha, už jsou tady dva. Tam, počkej, byla infekce? Jo. Jo, já jsem si to asi nevšiml. Tak to dá. Dobrý, já trefuju se. Super. Jo, Maki se netrefuje, no. Dobrý, tak já si popojdu. Pojď. Když jsem se trefil, co? Ono je blbý, že já musím koukat jako na všechny strany. No. Ono, jako, chápeme se, že prostě nevíte, z jaký strany se to vynoří. Z jaký strany se to vynoří? No, ale jako jo. Je třeba tady. Tady je. Dobrý, trefil jsem se. Jeď. Dobrý. Jak se trefuje? Já se vždycky trefím jenom tou jednou. Maki jede? Kde je? Tady vpravo, fu. A jo? Jsi slepej. Vidíte to? To je šílený lov tohleto dneska. Dělej, trefuj se, dobrý, ale trefuju se. Kde? Pod náma? Jo, za náma, dobrý. Neboj, Maki se tam zase vrátí. Žaločku. Teďka jako se ponořil dolů a nevidíme ho. Ty jsem ho zase trefil, dobrý. Ty mě doma přijde, že občas, když jsem teď jsem ho tady trefil, ale jako no. Kdyby zmizel. Jo. Yeah. To ti neřeknu. Ale nepřijde na to, že jako... Tale. Už jich... Tady pár bylo. Zrej.
hora. Teď se docela trefoval. Maki se hold netrefí, jo, takže teďka to je prostě o tom, že si hezky Vendas zastřílí a příště to bude naopak. Ne, ty chceš střílet a řídit, ne? Někde tady ještě jeden. Já. Ty krásno, co to? On jim vyletěl odsasem nahoru? Jo, viděla jsem. Je fakt divný. Takový to, když začíná hudba, je to špatný! Co to je? Okej, okay, bych nečekal. Aha, to možná taky příště zkusíme, že takhle vyskočíme. To vypadá celkem jako kruto přísně. Pardon, komu teďka vybuchly uši. Machatáme, Vendo. Za náma? No, tak střílej, tak na jadu zpátky. Jo, trefil jsem se jednou. Hele, zase jede dolů, takže bude skákat. Jo, divně furt skáče. Jo, Maki! Teďka jsem nebyla připravená. Už jsi žralok? Ne. Ne? Kde je? Tady za ostrovem, teďka už šel za ostrov, kde jsi ty? Já jsem ve vodě furt. Už ty? Joha, to je hobbit. Maki, tady, ke mně. Ke mně, pojďte. Sakra, máme noc, to není dobrý. Dobrý, jsem tady, dobrý den. To, ne, sedni si, no, vidíš. Sedím. To není možná dobře, že je jakože to noc, ale na to, že mám jenom čtyři žraloky, tak to celkem zatím jde. Samozřejmě teďka jsem to určitě zakřikla, známe se. Hej, vítej na palubě. Děkuji. Děkuji. Jo! Máky, stříhaj! Já nevím proč, ale vezmu si asi tam tu takovou tu dýňovou, co jsme měli z minulýho Halloweenu. Nebo z předminulýho, to se mi líbí. Máš na mysli tu loď, která, teda tu zbraň, která... Převrací lodě? Jo! Jo, takže mám si vzít kachničku? Ne. A nebo jo, vem si kachničku příště. To bude sranda. OK, jak jsme asi vyhráli. Asi jo, což je jako krása. Ne, často se povede vždycky, že bychom vyhráli zrovna infekci, že jo, co si budem. To je docela dobrý, no. Celkem dobrý. Já bych asi počkala na tu další hru. Jak se točí dokola? No, tak prostý. Prostě počkáme si. Momentálně máme Double Shark. Je možný. Bait Shark, mám 14%. To Venda, je celkem Venda dost. A Maki, pojď. Na... Venda a Maki? Já mám 12%. Tak prej ne, Vendo. Nějakej blbej kytarista. Maki. Ani nevím, jaký mám šárka. Bohužel ani jsem si stejně nedala tu zbraň s těma dýněma. Nevadí, trošku jsem na to zapomněla, přiznám se. Ale jdeme zabíjet. No já přemýšlím, jakou si na tebe vezmu zbraň. Nějakou hodně špatnou. Proč? No, aby se netrfil, já chci co nejvíc těch zubů. Ne. To je snad logické. Ne. Já jsem u Jožuli. Cože? No? Takže mám jít po vás, jo? Ne. Jakou máte loď? Řekla bych nějakou rychlou. Ne. Jo. Nejsou to sáně. Ne, nejsou. Tak je to taková ta modrá loď. No v tom, čem jsme jeli. Teďko. Jo, taková ta bílá s tím trichtýřem vzadu. Jo. Ježiši, to se ovládání úplně, ještě k tomu, jak je ta noc, ne? Je, Maki je ve vzduchu, ani nevím, jak jsem se tam dostala. Je. Ne, žralok, normálně my tady zápasíme se žralokem, tak já jdu po někom jiném. Se žralokem jsme se tady zápasili. Jo, já už vás vidím, no. Máte se na co těšit, a zrovna máme den. Je pozor, kdo po nás jde? Já ne. Jsem všechny zabila tady asi, jo. Tyjo, tady teďko po nás někdo jdete podle ten guitarman. Jo? Jo. Já ho tady zabijím. Cože, Makino? Jsi mrtvej? Ty máš lepšího žaloka? Jo. Ty jsi to kupovala. A už další dobu ho mám. Ty zmetku. Promiň. Nepromenu. Tady vidíme, že někdo tady jako je na to, dole ve vodě. Samozřejmě, jako trošku mě to štve, že jsme tady dva, ale zase je naprd, že jestli on chcípne, tak chcípnu taky. Chápeme se, jakože prostě půlku HPK nám dal dopryč. Eleš, tady stojí. Jsem jednou zabila pecka. Jdeme někam na další loď, kterou absolutně nevidím v dohledu, takže jdu trošku na povrch. Tamhle je loď. To skákání zkoušet nebudu, protože to mě celkem jako nablití.
to skákalo, tady máme loď. Dobře. A nebo ne, Maki, vyskoč nahoru, já ti chci, jestli udělám fotku tebe. Ne, jo, počkej. Pořádně vylez nahoru. Ují. Jo, teďka se mi to úplně seká, jo, takže... Dobře, pojď. Nemusíš už. No, teď já jsem furt nešla dolů, víš. A. Já musím najít, jo, tady je můj žralok, nebo vlastně můj protišek. Vidíš někde nějakou loď? Na to, že mám, jo, my máme jednoho člověka, i tamhle. 100%, že to je tamhle ta dřevěná lodička. Jo. Ok, tak to si myslím, že budeme mít hodně rychlý. Maki, si sežere. Jako, chudák. Jo, Zusi, chramst. Chudák tam koukal. Maki vyhrála, jo? To je krása. Zabili jsme všechny, což mi lichotí. Aspoň konečně vždycky, že když hraju sama, tak vždycky jeden člověk mi chybí, tak teďka jsme aspoň sežrali úplně všechny, což je super, co si budem. Počkáme si těch 17 sekund a uvidíme, kdo bude tentokrát žralok. Máme tam, bylo tam něco zvláštního, to, že buď je Titanic, infekce, nebo zase double. A je to Hobbit. A cože máme Titanic? Vůbec nevím. Infekce, bylo tam zlatý, takže nevím, co to bylo. Vašek mě pozval. Už jsem si vyměnila loď, teda loď. Zbraň, proto jsem to neviděla, co tam máme, takže nevadí, třeba příště. Takže uvidíme, co to bude. A Vendo, splním ti tvoji přání, řídíš. Keci. Budeš to mít takhle krásně. Já si stoupnu teda na palubu, nebo na tu vepředu, a nebudu sedět. Oka. Že to se líp, že ho střílí. Takže takhle. A co Wee! Máme? Jedem. Na to, že Shark má už 3/4 HP. Ty jsi to vzal taky? Já mám takový ten dárek. Jo, no takže v podstatě to stejný. Akorát to by to vybuchuje hned a my na to musíme najet. Jo. Tak, ok, takže hledáme hezky žraloka. Jo. Dobře, Maki se začprajsne aspoň o tohleto sklo, protože tak trochu sjela dolů. To je fajn aspoň, no. Jo. Teda mě by se líbilo, kdyby tam byl nějaký sedátko. Musíš jezdit tak rychle, já bych ráda našla toho žraloka. Já taky na ní koukám, ale nikdo už po něm střílí. No tak ho musíme najít. Kde jsi? Bude někde tady třeba, na druhé straně to bude, no. A já ho nevidím nikde. Maki sjela už dolů úplně. Já taky na lidi. Já ho taky nevidím. To je fakt divný. Tady skáče kluk. Okay. Tohle! Jo. Zkusíme to. Zkusíme to, to dáme Maki. To dáme, jo. Mhm. Teda, možná ne. On spíš ne, on za náma nepůjde, protože jsme moc rychlí. Tamhle, on je druhý straně. No, teď ty jsi to objel celý, ne já. Prej, Vocas umřel. Pod náma. Ona je asi infekce. Jo. Maki mi vyskočila, Maki mi vyskočila, ten blablnost. Jsi mrtvá? Ne, ještě ne. Ale Maki střílí, v pohodě. Já po něm Maki střílím. Dobrý, Maki se střelila trochu. Tak už ti ukousnul zadek, bacha. Dobrý, mě ukousnul taky kus lodě. Tak jo, tak teďka to bude prostě, jak to říct. Hlavně neumře. Trošku jako magořinec, ano. Jo, trošku. Jasný, tenhle ten... teďka jsem se trefila. Skáče nahoru, jo, takže to si dávej bacha. Okej. Teďka kudně, trošku... kde je? Nevím, on tamhle furt. V pohodě. Jdem na loď. Přežíváme. Musíme, bacha, už sem asi zase jede. Nevidím. Týpek nám tady dává pomoc. Levo. Pohoda. Možná. Já bych strašně chtěla zabít toho, že jo. Aha, to je M-ko. Tak, pojď. Tak, sedí si. Sedím. No tak počkej, proč já jako řídím? Tak, jeď. To není moc dobrý. Lepší, než když jsem řídil já. Tady je, pozor. Za náma. To je dostrý. Ne, Maki ne. Nestihla vyskočit. Tak oni tam skáčou jak magoři úplně, jakože
mega hodně. Nevadí, ale skoro jsme někoho zlabili, což je jako fajn. Počkej, já jsem žalok vlastně. Jo. No to jsem úplně zapomněl, tak to si asi užiju. Asi se nám zabila zabila jsem tak trochu našeho společníka. Omlouvám se, ale dobrý. Tamhle ještě možná jedna jediná loď. Jo, já už za ní jedu, no. To taky. Je nějaká rychlá loď, bych řekla. To zase asi ne. A teď to bude ta dřevěna. Ne, už mám. O, Jožula. Už jsem ho zabila. Zabila jsem Jožulu, což je fajn. Dobrý. Což je fajn. Vždycky nechám, protože vždycky tady všichni jako zakřičí, že umřeli. Nevadí. Vendo, chceš ještě jednu hru, nebo to necháme? Myslím, že to stačí. Dobře, okej. Okay. Pro dnešek to stačí, hezky jsme byli, já žralok, hezky jsme vyhráli, nechci sedět. A my se uvidíme u další videjka, doufám, že se nám to líbilo. A mějte se krásně a čus.